Obcházejí chalupu, směli úsměv na líci, tak mi rukou králíci. Dáš se jak mi rukou králíci, směle to si poslechnout. Stejný krok, stejný vous, každý má svou bytě kous. Oči žár a počúvajte, doktorko. Viete vy, čo je to tá ona levitácia? Levitácia? Ano, to vím, soudruhu majore. Víte to, lebo máte na to školy. Ja som to nevedel. Najprv som si myslel, že je to také ako volanie, ano. Potom som si myslel, že je to fotografování utajovaných objektů, no ale že člověk může lítat jako vták, tomu by som nikdy neveril. Ono to má do lítání daleko. Je to spíš takový vznášení se ve stavu vytržení mysli. Od tankistov k nám jdu prevelit nějakého vojaka Trmaja, který si vraj levituje. No, jenom aby se to nebralo jako provokace. Nebo nějaká nepřátelská propaganda. Může? A proč? Protože levitovali především svědci. Voják Trmaj až taky svatý nebude. Je to nekvalifikovaný dělník a člen strany od 46. roku. Jo. Tak to jo, to žádnej světec nebude. Tankisti ho nechcou, lebo jim údajně znižuje bojovou morálku. Keď prvý raz levituval a podal pri tom hlášení, kapitán Vejmelka sa zlakol, omdlel a 3 dny mal horúčku. Vojaci zaišli do srad od smiechu. A co s ním budeme dělat, aby nám tu nelevitoval? No, zavolám vojenským pánom, nech ho pekne pošlu do rytit. Do pytle už zase něco. To je Slobodník Halík. To je ten, čo tak pekne reve. Čo sa mu stalo? Soudruhu majore, Slobodník Halík v osobním volně zvyšoval svoji fyzickou kondici. No. To vidím. A v běhu narazil do dubu Pyřitého. Vypadá to na zlomenou nosní přepážku. A taky se mi zdá, že mluví z cesty. Boha jo. Podůstojníci lidové armády si lámu krky v čase osobného volna. Odneste ho! Co by robili, keby byla vojna? My jsme bojovali za těžších podmínek a nikdo z nás si krky nevylámal. Lebo v čase osobného volna jsme levitovali. Tak my už musíme běžet. Vendo! No co zás? Podívej, co kdybych si na nějakou dobu
zajela k Zuzaně. Na jakou dobu? No asi, jak by se mi tam líbilo, ne? No, prosím, že... Proč bys tam jezdila? Proč? Jen tak? Co blbneš? Jsi daná ženská a budeš sedět pěkně doma. Vnoušku, podívej, byla bych chvilku s kamarádkama. Odpočinula bych si, víš? Prosím mě, od čeho? Ty nic neděláš. Od čeho budeš odpočívat? Od všeho. Tady chcí pes. Tak ty se chceš užívat, ona si chce užívat. Já ti něco řeknu. Vdaná ženská má sedět doma. Ženská, která se nechá bez dohledu, se začne dříve nebo později, co? Začne se kurvit! Prostě. Ty nejsi výjimka. Ty jsi tak prostej! Já tě znám. A navíc vůbec se mě nelíbí ty tvoje kamarádky. Co kamarádky? To jsou šlapky, ta tvoje Ivana, ta Zuzana. Ty. To jsou náhodou počestní ženský, víš? A obě dělají do toho, do kultury. Do kultury, jo. No tak ať si dělají do čeho chtějí. Ty prostě za nima nepojedeš. Mně stačí, když je taháš tady domů. Ty nulo. A víš ty vůbec, kdo je manžel Zuzany Datlové? Asi nějaký datel, ne? Nějaký datel. Soudruh datel, víš? Kádrový referent na okresním výboru strany. To je člověk, který rozhoduje o osudech lidí. Počkej, a schválně, a manžel Ivany Blekové, no? Kdo si myslíš, že je manžel Ivany Blekové, no? Tak je asi nějaký soudruh referent, ne? Soudruh Bleka je náčelníkem nápravného zařízení. Jak tě znám? Jednou se tam s ním určitě potkáš. Aspoň bych měl od tebe pokoj, ty. Že mě radši neznásilnil někdo jiný. Kdybych já jenom tušila, jaký jsi tyran, tak jsem si vzala hluchoněmýho Vénusa v lounech opravuječcí stroje. A k tý Zuzaně stejně pojedu. A pojedu! Jinak si jadá, viď? Halík! Halík! To je dobrý. Ten rušit nebude, dal jsem mu silný sedativa. Jo, pánové. Tenhle znáte, jak sedí na Sibiři ve vězení dva. Vasia Iván a Vasia povídá, Ivane, představ si, že tady odsud 10 000 verst na východ prije město. A cože? Ještě 10 000 verst dál na východ, no to si nedovedu představit. To musí být strašná prdel světa. Jak se to tam jmenuje? Vasia povídá, prej San Francisco. Pane doktore, máme tu něco. Případ, jaký tenhle zámek nepamatuje. Vojn Bakoš, teď ho přivezli od ženistů. Smrťák. Něco horšího. Ten Bakoš narukoval jako vojín. No a co jako? No a pak se zčista jasna začal měnit v ženskou. Ale chlapa ženskou, to jsme tady ještě neměli. Tak to jsem zvědavý, jak vypadá? No, jak bych to řekl slušně, žádná filmová hvězda to není. Bakoš, vy se nám měníte v ženu. Už jsem se dávno změnila. Já vám nechci bránit ve štěstí, ale budete muset počkat tady na ošetřovně, dokud nějaká vyšší zdravotní instance neuzná, že jste doopravdy ženská. Už aby to bylo, pane doktore. Víte, nezacházejí tu se mnou jako s dámou. Sotva jsem přijela, tak hned na schodišti mě nějaký major Haluška poslal rovnou do stráže. No, pro jednou to snad ještě vydržíte, že jo? Nevydržím. Mám totiž svoje dny. Jsem podrážděná a mohla bych způsobit mimořádnou událost. Kamaráde, doma je to špatný.
No a v práci o tom radši nebudu mluvit. Ergo, já jsem chtěl být velitel nějaké elitní jednotky. Rozumíš? A teď mám pod sebou tady tuhle bandu blbců. Jdem ještě jednou. Teď ty kluci nejsou špatný. A, máš pravdu, bývají horší, ten Trepeš. No. Trepeš, kamaráde, to byl člen nějaký náboženský sexy horoš. A on v 50. to prostě položil, odložil krumpáč, praštil krumpáčem, protože se musí co? Protože se musí modlit, protože ve 12 v poledne nastane konec světa. Blbec. Nebo ten učitel, jak on se jmenoval? No, to je jedno. No nic, on ten učitel neznal, že to je znásilňování lidské osobnosti. A že si na protest uřeže všechny údy, všechny. No počkej. Rozumíš? No a začal si pízlat pilkou. Co? Nohevou nad kolem. Vrbec. Herko, já říkám soudruzi, proč neberete rovnou ženský? A, aspoň by byla sranda. Ve stejně ženský to je. A ono. Má taky doma jedno, ne? Říkám. Soudruzi, skurvy jsem udělal svoji ženu. Z vás udělám, co? Vojáky! Jaruš. Hergot. Jaruš. Kde jsi? Ukaž se. Vylez. Nic se ti nestane. Já ti jenom vyliskám, že ti nedá dohromady ani raj. Pane doktore, lidi většinou nejsou rádi, když se jim holka tahá s vojákem. A navíc s pétépákem. Ale mě to nevadí. A víte proč? Protože pétépák není komunista. Tak je to. Nemám pravdu? Já do toho naší Evě nemluvím. A kdyby si měla namluvit komouše, tak to ji radši zabiju. A jeho taky. Svatá pravda, pane doktore, teď vy vůbec nejíte. Na našem tátovi by se dalo dříví štípat, ale jak slyší slovo komunista, tak se nezná. Zřejmě máte nějakou špatnou zkušenost, že? Kdo by neměl, pane doktore? Špatnou zkušenost. Špatnou zkušenost už má s nima celý národ. Co pak vy? Vzdělaný člověk, makáte v lomu dobrovolně? No, jak se to vezme? Dej to víc. Volá rozhlasová stanice Svobodná Evropa. Budeme vědět, co zas ty svině vyvedly. Zatímco naše drahá vlast za první republiky patřila k nejbohatším zemím světa, několik let bolševické hrůzovlády je hospodářsky srazilo na kolena. Jak říká oxfordský profesor John Scott z dopole, rudý teror je horší než doba po bělohorské poroby a důsledky budou ještě strašlivější. V následující hodině budeme mluvit o zákeřné vraždě Jana Masaryka, kterou zosnovali... Slyšíte, pane doktore? Sovětské Slyšel jste to? Já jsem říkal vždycky, že ho vodělali Rusáci. Ať si kdo chce, co chce, říká. Máme srdce Honzy Masaryka. Vy mluvíte ve verších. To byla náhoda. Tatínku, ale za to tady Dušan je básník. Básník? A tím se dá uživit?
A co jste vůbec napsal? No, zatím jsem ještě nedebitoval. Teda, myslím, knižně. No podeď by jo, pane doktore. Přece si komunisti nenasadí veš do kožichu. Ale už se brzy dočkáte. Poženeme je až za Ural. A pak si budete psát, co budete chtít. Promiňte, já už budu muset jít. Končí vám vycházka, co? No, víte, já jsem dneska venku totiž na černo. Evičko, tento statečný muž riskuje kvůli tobě komunistický kriminál. Běž ho provodit. Paschanu. Básník. No to je překvapení. Náš předseda svazácké organizace si chodí na černo na vycházky. Nebo snad máte propustku? Nemám. Dopustil jste se velice závažného přestupku. Zřejmě vás o tu, co si táhlo do města jako magnet. Něco, čemu nedokážete odolat, co je silnější než vy. Nemám pravdu? Dýchněte na mě. Já jsem nic nepil. Řekl jsem, dýchněte na mě. No, chlast to zřejmě nebyl. V tom případě to nemohlo být nic jiného než děvka. Nebyla. Tak kde jste se k sakru coural? Ženský a chlast. To jsou jediný dva důvody, který jsem ochoten do jisté míry uznat. Taky jste mohl mít konspirační schůzku s nějakým špionem. Tak kde jste byl? Měl jsem rande se svojí dívkou. No, tak vidíte, že jsem měl pravdu. Byl jste se sexuálně ukájet. Evička Sedlánková je moje snoubenka a náš vztah je čistě platonický. Jasánek, nechte si ty keci! Tak co? Dal jste jí co pro to? Ale my jsme se jenom políbili, soudruhu nadporučíku. Jo. A potom? Co? Potom? Už nic? Jasánek, takovejhle blbec přece nemůžete bejt. A jestli ano, tak vás zavřu a zařídím, že se do konce vojny nedostanete na vycházku. Ale to bych neviděl Evičku. Chlape, já vám dávám poslední možnost. Jinak zavolám dozorčího a ten vás odvede rovnou do lochu. Tak co? Co jste potom s tou vaší Evičkou dělal? Potom jsme se milovali, soudruhu nadporučíku. No vidíte, šukali jste. Kolikrát? Kolikrát? No. Asi šestkrát? Jasánek, taháte mě za nos. Šestkrát? Ano, to je taková moje obvyklá norma. Znáte to. Co? Šestkrát. To znám. Zmyslte. Šestkrát. Jo, Halík. Stává se, že si člověk dá pořádnou pecku do hlavy a přijde o rozum. Teda, může to být i obráceně, ale to nejspíš nebude váš případ, že jo, Halík? Soudruhu, kapitáne, já jsem přece v pořádku. No jasně, Halík. Jasně, že jste v pořádku. Akorát nám celý hodiny pláčete, anebo se zase z ničeho nic rozčílíte. No, vidíte to. Nemůžu za to, soudruhu kapitáne. Já se sem vrátím. Já mám vojnu rád. Hlavou vzhůru, Halík. My vás pošleme na psychiatrii. Oni si vás tam přezkoumají.
vám tady budeme držet místo. Soudruzi, jak možná víte, v souladu s rozkazem ministra národní obrany číslo 207/54 proběhne i letos armádní soutěž tvořivosti mládeže. Prvního kola této klíčové kulturně politické akce, která proběhne v rámci našeho útvaru, se zúčastní více než 30 vojáků základní služby, kteří se ovšem zúčastní ve všech kategoriích. To je závazek politického oddělení. A my jej splníme. Ale to je od nich hezký, že se za nás zavázali. Má někdo nějaký dotaz? Prosím. Jak může náš útvar obsadit všechny kategorie, když tu nemáme sochaře? Ano, to je pravda. Byl tady ten lidový řezbář, údajný agent Vatikánu, Jura Kanálož. S tím si musíte jako svazáci poradit. Místní kolo zakončíme slavnostním večerem, kterého se zúčastní nejenom naši nadřízení, ale široká veřejnost. Tak se, chlapi, ukažte. A osvojte si trochu metody sovětských komsomolců. Uvidíte. Jsou druzi, ale nejenom komsomolci, ale i rudí komisaři. Jsou nám tak nějak příkladem. Soudruh Formanov, nebo soudruh Čapájev. Čapájev, tak. Kamandír, geroj, Čapájev, byl vše vremě veredí. Jo, ano, tak nějak, jo. Co se tu flákáte, kefali? My se neflákáme, soudruhu majore. Právě agitují do armádní soutěže tvořivosti mládeže. Agitujte si po pracovnej době. Teda s tím máte růbat kameň. My agitátoři nevíme, co je pracovní doba, soudruhu majore. Politruk praporu nám nastavil laťku teda hodně vysoko, že, soudruzi? No, tak to musí být. Naša účast v soutěži by mala být nejméně 120%. 120%, no, to by šlo, ale nám chybí sochař, soudruhu majore. Všechno tak nějak splácáme dohromady, ale sochař chybí, že, soudruzi? No. Keď jsem se přišel na zámek, dal jsem odstránit všetky ty buržoázne serepetičky, čo tu nehali ty buzeranský faráry. Škoda. Teraz ti se nám mohli zísť. Ale v kapli zostali anielici, čo jsem jim dal odseknout hlavu pre istotu. To je výborný nápad, že jo? Ale bez hlav to si nejsem zas až tak jistý. No a prečo ne? Vložka jim urobí nové hlavy, premaluje jich a za nielikou budou svazáci, úderníci, odborári a jiní pokrokoví súdruzi, a? Ale přece každý pozná. Keď jim odseknete krydelka, no tak to by to poznal. No to je pravda. No. A potom vykefalím, zeženete nějakého spolahlivého soudruha, toho určíme za sochára a máme vyhráno. Já si na žádného sochaře rád nebudu, to radši někomu štípnu auťák. Já bych ho klidně zahrál, ale soutěžím už jako herec, recitátor a zpěvák. No a co kdybychom místo sochaře obsadili kategorii lidovýho vypravěče? Pánové, já bych vám rád vyšel vstříc, ale já přece nemohu být lidový vypravěč. Nemůžu. Uznejte, že jako aristokrat nejsem vypravěč a už vůbec ne lidový. Hele, já těm nešťastným andělíčkům hlavy klidně udělám. Ale jedině jako sochař anonym. Výborně, děkuji ti, Vločka. Seš malíř a můžeš v klidu dělat i sochaře. Můžeš přece soutěžit ve dvou kategoriích, ne? Jako já? Zpívám téměř tak skvěle, jako hraju. Znáte přece můj baritón, ne? No právě. A navíc, pánové, jsem dostal geniální nápad, jak využít té soutěže a dostávat pravidelně vycházky. To už tady jednou bylo. Já jsem založil divadelní soubor tady s těma vizrama, jo? A skončilo to strašným průsem. No, ale strašným.
No ne, Véno, kde se tu bereš? Kde je moje Jaruš? Vím já. Ale, říkal, že bude u tebe. Ještě se na mě vytahovala s tím tvým datlem. Snad nežárlíš. Co by žárlil, prosím tebe, já jsem na to zvyklej, ne? A to ona musí plnit manželské povinnosti. Herko, já se tě ptám, kdo je ten chlap? Prosím, nedělej mi tady scény na chodbě, nebo nás ještě někdo udá na uliční výbor. Pojď, půjdeme ke mně a trošičku se napijeme, jo? Ale chci pít, já se tě ptám, kdo je ten chlap? Dáme si skleničku jenom takhle. Jo. Kdyby tenkrát aspoň znásilnil. Já jsem ani neznásilnil. Já jsem prý údajně násilil její sestru. Chápeš to? Snad se mi kvůli tomu venoušku nerozbrečíš. Jsi přece kus chlapa, ne? Nech to, nech mě. Tak mi řekni, s kým se to moje Jaruš peleší? No, jste přece nejlepší kamarádky. To jsme. Tahá se s mým starým, ty vole. Zrovna se spolu pelešej v Brně na předávání rudý zástavy. Na předávání rudý zástavy, to je zvrhlost. Jde mi napít. Co kdyby jsme se jim pomstili? Ale krásně pomstili. Máš pravdu. Já jim dám podržce obou. Referén, referén, choď, nechoď. No, já jsem to myslela trošku jinak, Venoušku, víš? Jako, že bychom si udělali dobře. My dva. Vlep mě. Já? Proč já? Kdo jiný tu není, drahoušku? Co podneš? Jsem na krk, víš? To je moje erotogenní zóna. Když mě někdo políbí na krk, tak já vybuchnu jak sopka. To já zase po litru rumu si nášlapná vina. Tak dělej, dělej. Lidové vypravěč, to, že šli mi dajo vecházko, tak vám nějakou vtipnou historku od nás povím. Ale musím dávat bacha, abych do toho nezapletl politiko. A já vám zahraju na piano. Kdekoliv a cokoliv. Mohl bych vám taky zaspívat. Jo, hele, kouzelníku, ty vystoupíš v satirickém skeči magie a její úplný odhalení, jo? Jo. A kdo pak mě asi tak odhalí, co? Pánové, zasloužíme si vycházky. Jo, zasloužíme. Mám daleko lepší nápad, než byl ten Kefalínův divadelní soubor. Jaký? Tak pokud to nevíte, navázal jsem intimní vztah s místní adeptkou operního zpěvu. Jo. Kam dala oči? Holka nešťastná. Co pak oči? Hele, zkrať to. Zkrať to. Napadlo mě, že bychom s její pomocí mohli založit pěvecký soubor. Co je to za kravinu? Krákora celý dny jak idioti. Brzy budete škemrat, abych vás do toho souboru přijel. Herko Kefalín, vy mě někdy připadáte potměšilý. Připadám, ale nejsem. Nešaškujte. Nebo ten. Voňavka. No, při každé vycházce se uvede do podnapilého stavu, prostě se ožere. Mlátí vojáky z bojových útvarů. No a teď babo, raď. No co? Když mu zarazí vycházky, tak mi stejně prchne. No a když ho zavřu, tak si bude válet šunky v base. A bude mě chybět kde? V lomu. A bude mě chybět v lomu. Zrovna teď. Když čekáme, co? Co čekáme? Kurva, se musím vyčurat. Nebo?
Kriste, pane. Tohle se nemělo co. Tohle se nemělo stát. Už ho můžeš schovat. Asi tě nepotěším, kamaráde. Jedná se o chorobu zvanou gonorea. Co jako? To je pohlavní nemoc. Česky se tomu říká obyčejně. Kapavka. Co je průser? Tak to mi ještě chybělo. To mě asi soudruzi k dobru nepřičtou. Pohlavní nemoc. No to ne, to ne. Například Vítězslav Nezval ve svém zpěvu Míru to nazývá chorobou amerických letců, kteří schazují bomby nad Koreou. Američani nad spřátelnou Koreou. To jsi mě nepotěšil. To jsi mě radši obrát. Nedá se nic dělat. Musím tě poslat do nemocnice na vyšetření. No tak u člověk, no je to nutný, ono se to stejně rozkecá. Hamáček, když se to budeme snažit ututlat, ono to praskne, tak nás zavřou oba. Mimochodem, znáš ten for, jak se děti ve škole učejí, co kdo má? A Anička říká, prosím, prosím, my máme doma radiogramofon. A František říká, my máme doma automobil. A malý Moritz Kon povídá, my máme doma úplně všechno. A soudružka učitelka povídá, no, to není možný. To není možný, Morisko, všechno mít nemůžete. A máme, máme úplně všechno. Vážně, já jsem tuhle slyšel tatínka, jak přišel domů a povídá mamince, tak mám kapavku. A maminka povídá, no, to je to poslední, co nám chybělo. Hej, kráva. Já jsem vůl. Bohužel tě musím ještě upozornit, že od teďka je pro tebe pohlavní styk trestní čin. Nehrajte na mě, havadilu, černík. Já proti zborovému zpěvu nic nemám. Například Alexandrovce jsem viděl třikrát. Ale ty vaše záměry s místními soudružkami, ty mi připadají krajně podezřelé. Krajně podezřelé! Soudruhu kapitáne, podle mě by několik zborových písní mohlo být skutečným vyvrcholením vystoupení účastníků soutěže tvořivosti. No dobrá, dobrá, ale řekněte mi, proč by ten sbor nemohl být složen jenom z našich vojáků? Tak smíšený sbor je smíšený sbor a ten zní marná sláva úplně jinak, že? Navíc můžeme využít té možnosti, že s námi bude zpívat skutečná operní zpěvačka. Operní zpěvačka? A kde jste k ní přišel? My umělci o sobě víme, soudruhu kapitáne. Aha. Dobře, dobře. Já mám nějaký examen na noze. Pěkný svinstvo. Pásový opar. No, já mám alergii na chlorovanou vodu, nebo co? Bradavice. A co vy, soudruhu poručíku? Taky bradavka, tedy bradavice. No, vyrazil se na mě, tedy na ty bradavice, takový extrém. Takže se to trošku komplikuje. Tak, všichni soudruzi s kapavkou na výtěr! Soudruhu poručíku! No tak. Děkuji. Soudruhu poručíku, s kým jste měl styk? Myslím, že jako pohlavně, co? No, tak. To bylo se soudružkou Dandlovou. Od soudruha Dandla, referenta. Jste promiskuitní? Já? Jako, že jsem co? Jestli střídáte partnerky. To, já jsem spíš na skleničku. No a ona mě, Dadlová, soudružka Zuzana, pozvala domů. Na panák.
Na to se to nějak vymklo, no. Ona byla jako sobka. Plná pohody. Znáte to, ne? Neznám. Byl jste od té doby nechráněný styk ještě s nějakou jinou ženou? Se žádnou. Teda se ženou, jako s vlastní ženou, jo. S Jaruš. To jsem plnil manželskou povinnost, jo. Když kapitán Honec říká, že sex doma, to je jako fotbal dát vlastní branku. No nic. Hlavně, aby se to Jaruš nedověděla. Soudruhu poručíku, vy jste nakazil pohlavní chorobou vlastní manželku a doufáte, že se to nedozví? Kdyby to šlo, by se nezlobil. Dámy a pánové, protože váš i můj čas je drahý, nemá cenu si namlouvat, že máme šanci vstoupit do dějin sborového zpěvu. Proto náš program bude velice jednoduchý a úderný, založený na mém šarmu a profesionalitě slečny Ludmily Vánkové, budoucí operní hvězdy. Teď k programu samotnému. Čest práci. Jdi do prdele. Na začátku pronesu úvodní slovo. Potom Ludmilka zapije árii z Rusalky, přičemž se sama doprovodí na harmoniku. Tahací. Ano, samozřejmě, tahací. Následovat budou tři sborové písně. Už je to tady. Chce nás nahnat do zpívání. Ne, kluci, nebudněte, ne. Co pak myslíte, že jsem se zbláznil? Prosím vás, za co mě máte? U všech písní je hlavní předzpěvák a to je Ludmilka. Sbor, tedy vy, blbouni, se přidáte až na konec. A to se naučíme za 10 minut. U první písně se zpívá la, la, la. U druhé jupaj dí, jupaj dá. A u třetí ha, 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 ura, ura, ura. To je všecko. Ludmilka ještě zahraje vzpomínku na sběroch a nakonec si zaspíváme Bez chleba nelze žít. Tohle to už bezpečně ovládáme. Tak, padej. Teď si uděláme zkoušku, která nebude trvat díl jak půl hodiny. A pak se rozejdeme po okolí a slečny nás jistě rády doprovodí. Že ano, Ludmilko? Co se blbne? Ona snad vyměnila. Hergot, Jaruš! Hergot! Jaruš! To se teda vycajchnoval. Ty jsi ta nejspodnější spodina, s jakou jsem se kdy setkala. Ty zme... Nech to! Co se tady? Co se tady hledáš? Ty nikdo neví, kdo tu kapavku zapřitáh. A třeba ten tvůj soudrůdatel. Ha, takový funkcionář. Školí mu odpotká všelijaký soudruhy. Soudruha datla nech laskavě na pokoji. Jen počkej. Moje rodina si to s tebou ještě rozdá. Tatínek říkal, že jsme tě měli nechat zavřít už tenkrát, když jsi mě znásilnil. Hamáček! Ako může důstojník dostat tripla? Soudru majore, já se omlouvám. Ono se tak někdy semele. Privela chlastáte, Hamáček. Důstojník musí spávat so zdravými a chutnými babami. Když trtká kurvy, robí hambu celé armáde. Soudru majore, ona není žádná taková, jak vy říkáte, nějaká kurva nebo štětka. Ona je manželka soudruha Datla. Datla? Datla. Jakého Datla? No, Datel, on je kádrovák na okresní výboru strany. Soudru majore, kdo by si pomyslel, že takový soudruh, který rozhoduje o osudu lidí, on totiž ten Datel, on spí se svojí manželkou, se Zuzanou a taky s Jaruš. No já spím s Jaruš, se svojí ženou a taky s manželkou soudru Datla. On je to takové perpetuum mobile. Čo je to? Takový uzavřený okruh. A teď záleží na tom, kdo z nás čtyř byl nám čtyřem nevěrný.
Prostě někdo si musel švihnout bokem. A já to nebyl. A kde zůstala socialistická morálka? Kde zůstalo učení marxismu-leninismu? Kde? Jako politický pracovník to nemůžu takhle nechat. I kdybych chtěl, to tak nemůžu nechat. Mě ti to pere. Kamaráde drahý. Já bych to bral. Bylo to hezký, viď? Já už 10 let. Nic. Co ti mám povídat? Je to smutný, jo. Soudruh Datel tu možnost, že by se taková buržoazní měšťácká choroba v našem kraji, v našem pokrokovém kraji vůbec vyskytla, prostě naprosto vyloučil. Keď vyloučil, tak vyloučil. Ale má ten Hamáčik tu kvapavku, alebo ju nemá? Má, nemá. To teď není vůbec podstatné. Starejte se o svůj útvar. A kdyby něco, nikdy jste žádnou takovou nemoc u praporu prostě neměli, jasný? A to Hamáčkou se nějak postarejte. Vy chcete, aby jsem to ututlal? Ututlat? To slovo neznám. Já jenom prostě nechci, aby se to vůbec někdo dozvěděl. Tak to místo v Náhrodním máš jistý. Teda, skoro. Včera jsem mluvil telefonicky se šéfem opery. Říkal, že se na tebe přímo těší. Fakt? A kdy za ním mám jít? No tak hned, jak budu z vojny, tak se do toho pustíme společně. A proč mám čekat, až budeš z vojny doma? Začneme zkoušet spolu, lásko. Víš, jak to bude krásný. Já z tebe udělám hvězdu. Teď se ale soustřeď na to vystoupení. Když to dobře dopadne, dostanu opušťák. A pojedem spolu do Prahy. Takovou práci, Kefalín, by mi kamarádi ve Francii záviděli. Myslíš? No jasně. Na rozkaz znalce umění Teraskyho. Tyhle barokní andělíčky proměňuju na hrdiny dnešní doby. Volíš? No. Kamaráde, o takovém surrealismu se jim v Paříži může jenom zdát. Farans. Jeden. Všetci jsou farans. Šermodelníci.
Tak kde ten Černík? Kde ten Mizera? Je velká pravděpodobnost, hraničící s jistotou, že dezertoval. Ale to není humor. To ne. Si schovejte. Pane Černíku! Mistře! Stalo se hrozné neštěstí. Liduška je vážně zraněna. Pro boha milostivá paní, co se stalo? Vždyť ona má být zlatý hřeb večera. To snad ani nemůžu říct. Popáleniny. Kolikátého stupně? Mám strach, že toho nejvyššího. Krista, jdi pryč, nechci, aby si mě takhle viděl. Maminko, vem toho pryč. Neplačte, slečna Ludmilko. I lékařské povolání má své hezké, ale i hnusné stránky. Představte si třeba takových 30 vojáků, kterým máte jodovou tinkturou vytřít mandle. A polovina z nich se u toho poblije. No, to opravdu není nic příjemného. A ty hezké? Těch hezkých? Hezkých nebývá zas tak mnoho. Soudružky a soudruzi, soudruho generále, světové kouzlo, zmizení soudruha, soudruh Vojin Jasánek. Já poprosím soudruhy asistenty na místa, prosím. Poslední pohled na soudruha Vojina Jasánka. Chvilka napětí. Jak vidíte, soudruh zmizel! To je typický komunista. Těch se člověk teda hned tak nezbaví. Ti se musí zlikvidovat úplně. Tak to byl takový omyl, ale teď vám předvedeme skutečné zmizení podle našich velkých vzorů, kouzelníků ze spřáteleného socialistického Bulharska. Hudba, voilà. Kouzli. Je to prostě stát. Dušan Jasánek, naši vojáci, stojíme pevně jako žula. Z očí nám plane odvaha. Nevíme, co je útěk zrada, nevíme, co je únava. Pro šťastný život našich dětí, pro vroucí pohled našich děv, pro mužnou práci našich tátů, prolijem klidně svoji krev. Z nás nikdo nikdy nezaváhá. Bude-li třeba, chcem se být. A vše, co lid si vybudoval, se zbraní v ruce ochránit. Co? Černík, vy jste mě podved! To, že si nějaká soudružka připálí prdel, přece neznamená, že se kvůli tomu rozpadne celé hudební těleso! Ale ta připálená soudružka byla klíčová, soudruhu. Kolektiv nemůže být závislý na jedinci, i kdyby byl sebetalentovanější. A teď jděte na pódium a vystupte. Ale to budu muset vystoupit sám. Vystupte si sám. A přesně podle programu budete zpívat 40 minut. 40 minut. To se dá, ty vole. Červená se line záře, červená se line záře, oheň, oheň,
hřeje ruce, barví tváře, hřeje ruce, barví tváře. Oheň, oheň, hřeje ruce, barví tváře, červená se line záře. Oheň, oheň, hřeje ruce, barví tváře, hřeje ruce. Pojď sem, chlapče. Před náma se schovávat nemusíš. Napsal jsi to náhodou moc hezky. Člověk by málem uvěřil, že to myslí vážně. Dušane, kdyby ty jsi tak mohl psát svobodně. Bez té komunistické cenzury, viď, táto. To by teprve bylo. Čo by bylo? Čo bylo to bylo? Terazky som majorom.